Zdravím vás, dámy a pánové, hele, nebudu zdržovat tady nějakým začátkem, debatování, buchy o čem, kluci, nechte to. A rovnou prostě se pustíme na věc a zareagujeme na poslední Davidovo video, kde opět si tak nějak jako rýpe, ale to je jako celkem v pohodě, ale zkrátka musíme si tam říct si pár věcí a hlavně tomu člověku zkusit nějak, já nevím jak, prostě vysvětlit vlastně o co mi šlo a jak čemukoliv jako se mohlo předejít a hlavně jak já ohrožuji jeho rodinu a další věci. Hele, hned na začátku, Davidku, říkáš v tom videu, že jako nebudeš dál něco rozmazávat, že nebudeš dělat tu živnou půdu, nebo jak jsi to řekl, pro ty hejty, kteří tady tímto žijí. To je zajímavé, že ty to dělat nebudeš, ale z těch posledních z 5-6 videí, to je přesně to, co jsi dělal. To ty tím žiješ a oni tě v tom podporují. Mně od začátku, milý Davide, šlo o jednu jedinou věc. Ty se do mě začal srat v jednom videu, řekl jsem OK, dobrý, tak zareagoval tam na něco, cítil se uraženě, mahl jsem rukou. Pak najednou druhý video říkám Jesus Christ, OK. Pak vole reakce na Konga, jaký jsem vlastně zlej. Což jsem si řekl, ty vole, tak to je prostě kus žaluda, ty vole, tak on sám mi o Kongovi říká tohle a teď se ho takhle zastává, mahl jsem rukou. Pak další video, ty vole, pak tréninkový video říkám OK, tak snad bude konec a po tréninkový video další bomba. Jo, já několik toho bylo přesně, ale prostě takhle nějak to bylo. A ty v těch tvých livestreamech se v 3/4 prostě věcí bavíš o mně. A přesně to, co říkáš teď na začátku videa, tak to ty děláš, ta živná půda a řešíš takový ty osobní věci, ty VKVčka a podobné věci. Hele, ty zrovna za právníkem, já vím teda, že ráno jsem měl 2 zmeškané hovory od tebe, bohužel prostě já mám opravdu spoustu věcí a tréninky, klienty a fitko prostě a fakt prostě já si vypínám zvuky mobilu, takže jsem to neslyšel. Ale už včera pod mým videem, kde jsi teda opět jako zazářil, jsem to chtěl nějak vyřešit. I v tom videu jsem to říkal. Davide, mně jde o jednu jedinou věc. Já jsem chtěl a stále chci, aby ses přestal chovat jako vole idiot a přestal do mě rejt. To je jediný, co já chci. Natáčej si jakýkoliv videa, natáčej si tréninkový, ty kecací livestreamy, ale kurva, nebav se tam furt o mě, a když už se o mě bavíš, tak ty vole, jakým způsobem? Já bych chtěl jako pozdravit toho právníka a říct, že má super pracovní dobu, že je jako fakt dobrý, to určitě bude nějaký tvůj kamarád, vzhledem k tomu, že jsi z toho mýho videa všiml až po 22. hodině a hnedka jsi mu poslal jako maily, hnedka ten právník asi viděl to 35-minutové video a všechno a hnedka ti jako odpověděl, to je úplně super, jako to klobouk dolů před právníkem, že teda takhle reaguje. Protože třeba já, když jsem něco řešil s právníkem, tak to jako vždycky byl tak jeden den, jo, 2 dny, po případě telefonicky, kdy něco, jo, takže klobouk dolů, ten jako hodně rychle odpovídá, jako strašně hbitej, to je super, jako jo, to máš asi luxusního právníka. Tak jel si za ním a chceš to řešit nějak dále. Davide, já ti vysvětlím, prosím tě, jednu věc, jo. Já jsem zveřejnil nějaký náš telefonický rozhovor, na který ty jsi dal svolení, jo. Ten rozhovor je, porušil jsem zákon, ten rozhovor je na úrovni asi, jak kdyby mi zavolal Lojza, že za půl hodiny je ve fitku. Tam nejsou žádné osobní údaje, ty vole, tam nejsou žádné osobní informace, tam je úplně všechno, co ty jsi už veřejně hlásil prostě na YouTubeku, veřejně na Facebooku a kdekoliv, snad kromě toho, že jsi tam jako do Konga se víc opřel, jakože je ve svým světě. Já přesně nevím co, ale tam není ani jedna nějaká osobní nebo taková či maková informace. Jo? Ale i tak, ano, i tak jsem se něčeho dopustil. Ale rozhodně to asi není tak, jak ty si doopravdy myslíš, že ty vole, skončíme jak Řepka, vole, v kriminále. Nebo samozřejmě ty vidíš peníze, a to šlo vidět i krásně v těch komentářích, že asi ze mě budeš chtít ty vole něco vysoudit. Nebo já fakt jako tě nechápu, ale tvůj důvod je tedy, že chráníš rodinu. A k tomu se chci dostat, protože to mě rozesmálo ze všeho nejvíce. Hele, ty teda chráníš rodinu a proto jako se teďka rozhodl dělat nějaké takové patřičné kroky. Já ti vysvětlím jednu věc, pokud bys to hnal do takového extrému, tak já samozřejmě budu muset taky to hnat do takového extrému, ale jeden poznatek, Davide. Ty a i v tomhle posledním videu, ty vole, mi vyhrožuješ. To je regulérní vyhrožování. Ty tam říkáš, vole, že prostě přijedeš do Mohelnice a že mi celá země nebo co bude malá. To je prostě regulérní vyhrožování, ty vole. A ty komentáře,
Nevím teda, jaký moje komentáře si fotili tak mimochodem, ale ty tvoje komentáře, ty tam normálně píšeš, že až ti rupne v bedně, tak vole, že opět něco s mohelnicou, že si pro mě přijedeš a takový věci. Tam máš výhrušky i zastrašování, ty vole. A další věc, v těch tvých posledních videích, což je dohromady ty vole 5 hodin, když se o mě bavíš, myslíš, že tam nejsou žádný pomluvy, veřejná pomluva, ty vole, zesměšňování, a když už jsem ta osoba, jak jsi to vlastně ty nazval podle nějakých právnických věcí v komentářích, jako veřejně známá osoba, tak Davide, není tam náhodou nějaké jakože špinění veřejného nebo nějakého jména? Já teď nevím přesně, jak se to jmenuje, ale není tam náhodou i něco takového? Víš, tohle, a na rovinu to říkám, je dvousečná zbraň. Ale ty máš jenom jednu jedinou věc, kterou já jsem porušil. Toto já jich mám, ty vole, kolik? No kurva kvanta. Nehledě na to, jak ty se chováš, jak seš vulgární, agresivní a i dále v posledním videu jako blbendo a tady tohle, hele, OK. Ale jestli doopravdy tohle řešil s nějakým právníkem, tak ten právník jako že ti poradil, abys jako Bůh ví co dělal a šel na policii, tak to musí být hrozný debil, teda bez urážky toho právníka, nevím, kdo to je, ale jako pokud ti neřekl, že pokud tohle bude tak, tak já bych mohl zareagovat onak. Tak, jako je to velice zvláštní. Ale jasný, ty seš teďka pod vlivem tamté komunity a prostě ano, a ty tě ženou. Na druhou stranu přečti si ty komentáře pod mým videem, co tam jsou, jo, drtivá většina, jo. Je to opět dvousečný, někdo bude stát na tvé, někdo na mé straně, je to celý prostě hloupost a trapnost. Teď ale k tomu nejdůležitějšímu. Takže, a to je fakt jako nejlepší tady tohle. Ty budeš chránit tvou rodinu, protože já jsem ji ohrozil, jo? Já jsem ohrozil tvou rodinu. Ty pitomče, teď poslouchej velice dobře. Ty pár měsíců zpátky, když si naháněl Leona, kde mimochodem taky tam přímo dokonce říkal, že ho zabiješ, jen tak jako mimochodem, tak ty jsi někde měl fotku své přítelkyně v dáli. Co dělali tam ti borci? I hned se snažili zjistit, kdo to je. A i hned ty vole se pokoušeli prostě, jak se jmenuje. A to už tam právě psali, jo, to je bejvalá kurva a takovýhle humusy tam ti jedinci psali. A útočili na tebe, že jsi bezdomovec a že si tě tam k sobě vzala, nebo že jo, tady, a takovýhle bullshit ti tam tihle lidi psali. Tohle je přece ty vole, jako že ti někdo nějak, jako, že tě někdo nějak ohrožoval, anebo že se ti někdo sral do rodiny. Jak já se ti ty vole seru do rodiny. Ano, já mám ten rozhovor, kde jsi mluvil, že tě přítelkyně chce vykopnout z baráku, to jo? Ale myslíš, že já mám potřebu toho video, ke kterému jsi mi dal mimochodem souhlas, jako, že můžu teďka vydat všechny ostatní videa, ale jak já jako mám můžu, nebo mám ohrozit tvou rodinu. V tom videu, co jsem vydal, tam je absolutně jako všechno jen o tobě. A ne o tvé rodině. Já ani nevím, jestli máš syna nebo dceru. Ty sám se přiznáváš něco skrz alimenty, ty vole, tady tyhle věci, ne? Sám říkáš takovýhle bullshit, že to nestíháš platit a podobně. Tvoji přítelkyně, já vůbec, já ani nevím, jak se jmenuje. A to jistě lidi od jiných prostě moc dobře vědí a všechno tady tohle. Ale mně je to úplně jedno. Mně je tvůj osobní život prostě úplně uřítě. Chápeš to? A jestli já jako teďka nějak ohrožuju ty vole rodinu, tak mi kurva vysvětlí jak. Já jsem chtěl, říkal jsem to i v tom videu, říkal jsem to včera v komentářích a říkám to, milý Lojzo, i teďka, nebo Davide. Já chci jen prostě, abys ty vole do mě přestal pičovat a aby jsme měli oba dva klid. Mně na livestreamech se na tebe ptá spousta lidí a já to prostě přejdu. Já ten komentář prostě nepřečtu. A co děláš ty? Benda, tohle. A mimochodem, kolikrát z těch posledních livestreamech jsi tam rypnul i do mé přítelkyně, když tam někdo napsal nějaký komentář. To nebylo jednou ani dvakrát, ty parchante. A tohle ti nevadí. Tohle je v pohodě, že? Ty tam něco, paní Peťulina, tohle, ještě se tomu směješ, ty šuline. Ale já náhodou jsem zmínil tvýho anděla, ty vole, a jako, a je zlé pičo. A jedu na právníka, to ty seš udavač, vole. Já, že jsem udavač, jako OK, já jsem šel na policii, protože jsem chtěl zjistit identitu kripla, který do mě jel v té době půl roku, teďka už do mě jede rok a to bych šel znova a tohle snad každý člověk, co má mozek, tak pochopí. Jak kdybych zjistil identitu toho člověka, tak nějak budu jednat. A ty jdeš na policii, proč? Nebo k právníkovi? Protože do mě 14 dní, Davide, a teď poslouchej velice dobře, protože do mě 14 dní v kuse, vole, rješ, označuješ si mě na Facebooku, vole, kde mimochodem opět, že já mám přítelkyni a děti, vole, jo, zase,
i na Facebooku se sereš do mé rodiny, vole. Zase, jako jo, úplně to, co ty mě vyčítáš, tak to děláš ty, já to nedělám, vole. Jo? Jaký byl ten příspěvek na Facebooku? Něco, že jsi našel mou skrytou rodinu, vole. Jo, to byl žert? To byl žert tohle, Davidku. Aha, jo, tak to se omlouvám, ty vole. Ty jsi taková guma, ty vole. Já jsem hlupák, jasný, ty vole. Zkus tady tyhle argumenty vyvracet, co já ti teďka říkám. Ty jediné, co umíš, tak potom je agresivita, anebo říkat jakože, ty jsi hloupej, ty jsi nepochopil, vole. Jo, ty mi tam říkáš do 10 hodin, že mám něco udělat. Já jsem se to včera už i v komentáři snažil vyřešit. Já tady tohle jako nějak nechci, já nepotřebuju. To ty bys neměl co natáčet. To ty by ses neměl o čem bavit. Nebo já nevím prostě na tom YouTubeku. Jo? Takže, na závěr, prosím tě, to, že já ti ohrožu nějak rodinu, prober se ty gumo, mě tvoje rodina fakt úplně jedno. Úplně. Akce, reakce, sám jsi to taky říkal. Já jenom chci klid. Jo? Takže, udělej jednu věc a já ji udělám taky. Teďka se na všechno vyser a prostě na mě nereaguj. Prostě mě ignoruj. Natoč si tréninkový video, natoč si cokoliv, natoč si kecací livestream a u tebe to bude problém, protože ty máš 3/4 lidí jako lidi od lejnoše a samozřejmě tam to jde jako těžce, aby se o mě lidi nebavili. Ale buď prostě je ignoruj, nebo je zabanuj, nebo prostě to nečti. Ty věci, co se týkají na mou osobu. A řeš tam prostě svou váhu, svůj trénink, fízu, jídelníček, cokoliv, o čemkoliv se bav a prostě mě ignoruj. A ignoruj ty mě a já budu ignorovat tebe. Já nepotřebuji nic vydávat, ani nic vydávat nechci. Já už mám tady natočený nějaký videa na téma kulturistiky, tam toho mám vlogy prostě. Dneska je prostě jedna super novinka, prostě protože zřejmě budeme mít novej prostě přírůstek do rodiny, bla bla bla. Tohle jsou věci, co mě jako jo, co prostě já můžu natáčet a jako je to OK pro mě. Já nepotřebuji natáčet tady tohle. Ano, má to větší sledovanost, protože lidi ty bullshit baví. Ale já z YouTubeka jako nevydělávám. Mě YouTubeko dělá reklamu, díky které já mám klienty, ale přímo peníze z YouTubeka já prostě nemám. A ani ty ne. Tobě taky přijdou peníze, já nevím, jednou, dvakrát do roka, ne? To jsme na tom prakticky stejně, Davide, ty vole. Takže na závěr, jo? Uvědom si, když ti tam pár lidí řeklo, že to jediný udavač seš tady ty, tak si uvědom, co já jsem tady aj před chvilkou nakousl. Já jsem se snažil, udělal bych to znova, bránit ty vole o člověku, který je v anonymitě. Já chtěl jsem stít do toho, protože do mě 3/4 roku ril. Ty jsi do mě ril, ty vole, 14 dní v kuse úplně v pohodě. A já jsem jedním jediným videem se ohradil, něco řekl, ty jsi to úplně na prášky, vole. Právník, policajti, advokáti, vole, FBI, CIA, já nevím co. Udavač, vole. Jo? Takže, dělej si dál, co chceš, prostě mě je to fakt jako ukradený. Ale jestli chceš mít doopravdy klid, tak mě prostě teďka ignoruj. Facebook tam máš ještě ban, pak mě neoznačuj, nevšimej si mě, nekoukej na moje videa, jo prostě. Já jsem na tvoje videa taky se nekoukal, až když mi jako x furt lidi psalo, ty vole, ono tobě řekl tohle, ty vole, ono tobě řekl tamto. A samozřejmě vždycky mě nic nakrkne, ano, ono to řekl i něco o tvé přítelkyni, tam se čemu si smál, vole, něco trapného přihodil. Tohle tvé přítelkyni třeba nevadí, hele, já to nebudu řešit, mně je to fakt jedno, mně je to fakt jedno prostě, jo. Radši. Takže závěr je snad jasný. Tímhle to můžeme úplně snadno ukončit. A pokud chceš, abych to poslední video vymazal, mě to absolutně nedělá problém, já ho vymažu. Ale ty smáš tam těch 5 videí, kromě toho tréninkového, jo, tam to je v pohodě, že jo, to video, tak tam těch 5 tvých livestreamů, které jsou stejně všechny z 90% o mě, smaž. A já pak smažu i to poslední video. Klidně smažu i tohle video, jo. Nedělá mi to problém, já to tam nepotřebuju mít na tom YouTube. A bude klid? Není tohle fér? Já se to snažím vyřešit. Včera jsem tě nakrkl tím videem, místo toho, abys ty vole mě teda kontaktoval, když ne přes Messenger, ne, nemůžeš. Měl jsi kontaktovat přes e-mail a říct ty vole, hele víš co, já smažu ty videa, ty smažeš, nazdar a vole, neznám tě. Byl bych pro, já jsem se sám k tomu snažil nějak prostě jako dokopat. Bohužel to nešlo, no tak prostě teďka děláš další nějaký, zase akorát videa, úplně zbytečně. Takže co jsem chtěl říct, jsem řekl. Pokud jsi ty vole dospělej chlap, kurva, o mě furt říkáš, že jsem dítě, a to ty se teďka chováš jako naprostý dítě. Tak, jestli chceš, aby jsme nějaký ty videa smazal, tak na Messengeru máš můj e-mail. Nebo jsi mi volal, tak jako snad to teďka, ne snad, já bych to zvedl, kdybych prostě zrovna měl vyplej mobil nebo vyplej zvuky.
A jestli chceš, aby jsme ty videa navzájem smazali, jestli mi budeš volat, tak ty videa smažu jenom já, že ty si je tam necháš, to mi rovnou nevolej, jo? Ale já klidně ty videa smažu, tady tyhle dvě, tohle, to předešly a tady tohle, když ty smažeš tam ty, kde se o mě bavíš. A může být konec. Nebo se tam klidně necháme, mě to úplně uřítě a prostě mě od teďka ignoruj. Od teďka mě ignoruj a bude klid. A pokud chceš dál prostě jako nějaký peklo, mám vydat ty ostatní videa a i to, na který se spoustu lidí těší, prostě ten rozhovor, jako jo, co jsme měli tam, když já jsem byl v tom Ústí nad Labem. Já to nechci vydat, já to nepotřebuji vydat. Ale jestli ty pojedeš bomby, tak já se prostě budu bránit, jako. Co si myslíš, že ty do mě pojedeš jen tak a prostě já, no tak co se dá dělat, no tak do mě někdo reje, vole. Zapomeň. Takže prostě buď teda normální, dospělej chlap a ukonči to. Já vydávám teďka tohle video, večer budu mít asi livestream nebo cokoliv prostě, jo. A já se o tobě nikde nezmíním. Teďka k tobě a lidi to vidí, mluvím v tomto videu. Ale dál se prostě o tobě nemám nutkání prostě mluvit o tobě vůbec, ani tě nezmínit. Ani nezmínit slovo Nemet. A když se mě lidi na chatu zeptají, tak řeknu, jo, prosím vás, tohle neřešte. A je to. Jak je to jednoduché. Takže přestaň prosím tě s tím vyhrožováním v tom posledním videu jen tak mimochodem. A zachovej se ty vole správně. Tak jak ti tam prostě i lidi píšou a nenech se ovlivnit některýma jinýma pitomcema, který tohle baví. Ty jsi to na začátku toho videa řekl dobře, ale sám do toho zapadáš. Tak se o to odprost ty vole a zachovej se tak, jak vlastně říkal na začátku toho videa a ukončeme to. Úplně v klidu to ukončeme. A je to. A ty vole je to. A příště fakt nepíš. Nebo neříkej, že ti já ohrožuju rodinu. Zrovna já, ty vole. Vzpomeň si, co bylo 2-3 měsíce zpátky. Kdy se ti snažili, ty vole, zjistit, kdo seš nebo nejseš. Hele kamarádi, mějte se a ahoj. Čau, snad je tohle poslední. Čau.